Takže ahoj, já vás vítám u dalšího videa a točil jsem teď video, kde jsem se vás ptal, co mám natočit, chtěl jsem po vás, abyste mi napsali nějakou challenge, kterou mám natočit a tak nějak jsem vám navrhnul, že bychom natočili Minecraft, kde nesmím craftit a vy jste souhlasili, takže jsem se rozhodl, že dnešní video bude o tom, že začneme novou sérii a to Minecraft, kde nesmím craftit. Já si půjdu rovnou vytvořit svět a během to tak nějak budu povídat. Pojmenuji to klasicky tou challenge, kterou jsme si na tuhle sérii dali. Budu hrát prostě normál, survival. Nebudu si to ještě stěžovat nějakým hardcorem, už takhle si myslím, že to bude celkem těžký a zase nechci, aby to bylo nemožný. Takže si vytvořím nový svět a ono tady v tomhle tom, tady je jeden problém v tom craftění, protože já potřebuji takhle tu sérii zakončíme tím, že zabijeme Ender draka a já potřebuju získat Ender oči. Džungle. Což je trošičku takový problém, protože Ender oči se musí vycraftit, takže tady jsem si dal jednu výjimku, že jediné, co smím vycraftit, jsou Ender oči, protože pomocí nich se musím dostat do Endu. A já teďka absolutně netuším, kudy bych z té džungle měl jít pryč. Já bych rád z té džungle šel pryč, jo. Jinak já totiž potřebuju najít nějakou vesnici nebo nějaký prostě čestky, kde budou nějaký poklady a dobré věci, které můžu tak nějak použít, protože já, jelikož nesmím kraftit, tak já třeba ani, to bylo nebezpečné, já ani nemůžu si tady vykraftit třeba dřevo, jo. Já nemůžu jak používat jak crafting, tak ani tady ten mini crafting. Takže to bude hodně těžký. Našel jsem melouny, což by se mohlo hodit jako jídlo, protože já nevím, jestli tady nějaký jiný jídlo vůbec budu moc získat teďkom na začátku. A já fakt musím z té džungle pryč a najít nějakou vesnici, ideálně, aby tam byly i postele, protože já se budu muset vyspat nějak. Podle mě toto je fakt jeden z nejhorších spawnů, který jsem mohl mít, protože takhle spawnou se džungly, kde vlastně není vesnice, ani se pořádně nemůžu dostat pryč, protože se tady hrozně blbě chodí. Ale tady to možná by to někam vést mohlo, jinak už jsem si stihl ubrat, což ale nějak nevadí, protože mám jídlo. Pro mě prostě primární zdroj, rychle pryč, primární zdroj získávání věcí bude vybírání nějakých pokladů a obchodování s vesničany, protože jinak já to prostě nezískám. Já budu potřebovat získat takových věcí, že ani nevím, jestli to všechno zvládnu získat, ale všechno by mělo jít nějak získat. Kromě teda těch Ender očí, což ale, jak jsem říkal, tak tam si dám jednu výjimku s tím, že je budu moc vycraftit, jinak nic ostatního craftit nesmím. Proč mám takový pocit, že ta džungle je nekončící úplně? Řekni, kam až to vede tohle? Sakra, kam to vede? Můžete mi někdo vysvětlit, jak jsem z tohle dostat pryč? Tady? Já jsem, OK, něco jsem našel, ale ne, tady končí... Co já tady mám dělat? Já tady končí pevnina, tomu to ještě horší než džungle, já potřebuji najít nějakou pláň nebo nějaký savany nebo tak něco. Tady to vypadá asi tak, že já budu muset prostě obejít tady tu džungli a doufat, že to není jeden velký ostrov, protože jinak nevím, kam vůbec mám jít a já si nesmím vycraftit ani loďku. Já nesmím si vycraftit ani loďku, abych mohl... Tam je pláň, jdem tam rychle. Jo, tady je pláň. Nice. Já musím najít vesnici, ale. Takže budu doufat, že tady někde najdu vesnici, nebo... Ale by stačila možná na začátek nějaká pyramida, tam by taky mohly být nějaký fajn věci. Každopádně, já prostě nutně potřebuji vesnici. Já se musím vyspat, nemůžu tady v noci... Musel bych se prostě v noci třeba zakopat, nebo... Fakt dávat bacha, abych nenarazil na jedinýho skeletona, který by mě mohl sestřelit. Jelikož já nemám ani žádný zbraně, takže... Nemůžu se bránit, momentálně se nemůžu ani vyspat, což je celkem na nic. Každopádně tohle je celkem super, protože tady je poušť, je tady pláň a je tady savana, což je... To mám obrovskou výhodu, protože na všech třech biomech můžou být vesnice, takže se zkusím podívat asi prvně do té savany. Nice, vesnice, vidím vesnici. Pěkně, vidím vesnici, což je super. Ještě by to potom chtělo najít nějaký další vesnice, jedna mi určitě stačit nebude. Tady je nějaký obilí, který tady asi, se kterým vlastně nemůžu nic dělat. Já můžu dělat něco jedině, tohle to taky asi obilí jedině, kdyby tady třeba byla mrkev nebo tak něco. To jsou asi, to budou asi melouny. Já se půjdu podívat, co mají ti vesničany v čestka. Tady nic není. Čestka. Nice, jídlo a armor. To se hodí, sice jenom takovýhle armor, ale to stačí bohatě zatím. Postel, OK. A já si asi vezmu jednu, abych měl prostě u sebe.
Já si fakt budu muset extrémně dávat bacha, abych něco omylem nevykračil, protože OK. Vlastně jak něco vykračím, tak končím. Jak něco vykračím, tak je prostě konec, tak už jsem to porušil a už to tady prostě ukončím. Ty vesnici toho... Počkej, jsou ještě baráky nahoře. Aha, jo, tak dobrý, tak ještě nekončíme. Můžete mi vysvětlit, jak tahle ta farma má jako fungovat tady, na tomhle kopci? To je nejkřivější farma, jakou jsem kdy viděl. Proč má ten barák tolik dveří, to je normální asi, jo? No to je asi normální. A bedna, nice. Emeraldy, pěkně. Můžeme za co, takhle, máme za co obchodovat. Tak, a ještě tady jsou nějaký baráky. Musím říct, že to tady je hodně pěkný. Že to tady vypadá fakt hezky. Tady savana, tady nějaký kopec pěkný. Nebo to je přímo hora, to není kopec. Ještě potřebuji nějaký další věci. Tak, aha, čestka. OK, saplingy asi nevyužiju, když pokud budu mít vesničana, který vykupuje dřevěný, já vlastně nemůžu. Mně vlastně vesničan, který bude pyramida, OK, tak dneska se ještě vydáme do pyramidy. Já si nemůžu vykrafčit ani styky, který bych prodal vesničanům, proč je ten parák tak malý, to jsem ještě v životě neviděl. Tady nic, a tady by ještě něco mohlo být. Je tam něco nahoře, tam asi není nic, ne? Tam vlastně nic není, OK, tak jdeme pryč. A tady v tomhle tom poslední, ještě je tady jeden barák, OK, tak ještě to nebyl poslední. A tady by něco, tady vypadá, že taky nic není. To je úplně stejný barák, no, tak paráda. OK, ale mám tady nějaký věci, které by se mi mohly hodit. Mám postel, což je celkem dobrý základ. Nemám teda ještě žádný nástroje, což je špatný. Ale to já prostě asi budu muset vyobchodovat, jinak nevím, jak je získám. Já jsem chtěl říct, že si vezmu ty balíky sena. A rozkraftím je, ale já nemůžu rozkraftit, já prostě nemůžu rozkraftit ani uvozovka blbý balíky sena. Já bych z tohohle toho mohl mít 3 chleby a z tohohle další 3 a já prostě nemůžu. Můžu ale sklidit tohle a potom si z toho budu moc, potom to budu moc třeba prodat vesničarům a koupit si od nich nějaký nástroje, to je dobrý, takže já to tady aspoň tak nějak sklidím. A dívám se, že už točím 15 minut a já se ještě rozmyslím. Oh, iron kolem. Mě k ničemu není. Já si z ní nevykrátím ani krumpáč nic, takže já ho tady nechám být. Já přemýšlím, jestli půjdeme do té pouště k tomu chrámu, protože tam by mohly být taky dobré věci, anebo jestli to necháme na příští díl. Řekl jsem si, že původně jsem chtěl říct, že budu svině a že vás budu napínat do dalšího dílu, ale to vám neudělám, já jsem kapru hnedka. Podíváme se, jestli tam bude něco zajímavého, protože každý věci se hodí, že jo, každý věci se mě hodí, protože já nemám téměř nic, mě by se hodil, co já bych chtěl za blbej dřevěný krumpáč, který běžně prostě vidíte a už ho vyhodíte, vůbec vás nezajímá. Ničíme pressure plate, já doufám, že tady budou bloky, aby se mohl dostat nahoru, gunpowder, asi nepotřebuji, ale zatím si ho vezmu si všechno. A pak se rozmyslíme multishot, to by se možná využít dalo, třeba anvilku používat můžu, kdyby si chtěl udělat netherite armor, tak ten stoleček, kde se ten armor dělá, si taky můžu použít. A já si můžu vzít celý ty bedny, že jo? OK, já si můžu vzít celý ty bedny, ale nejsou tady bloky, takže si pak budu muset nějaký načešit, abych se dostal nahoru. OK, vezmu TNTčka a já fakt nemám bloky, což jsem trošičku nedomyslel a přemýšlím, jak se teďkom dostanu nahoru. Asi musím využít ty TNTčka, což asi úplně nevadí, ale nevím, jestli mi to vyjde. A OK, budu si ty TNTčka, OK, poslední, tak já na ty TNTčka kašlu. Tohle je horší, než jsem čekal, já jsem nevěřil tomu, že někdy budu muset používat TNTčka jako stavební bloky prostě, abych se od někde dostal pryč. A tady už se můžu asi prokopat, to vypadá, jo. Tak já asi zatím nikam dál chodit nebudu, příště díl bych se šel podívat tady tímhletím směrem, tu vesnici nějak asi se o ní nebudeme zajímat, spíš bych prvně prošel několik vesnic a tak nějak ji pořádně vylutil. Takže semka, takhle půjdeme příští díl, jsem chtěl říct zítra, ale já nemyslím, že zítra bude další díl, každopádně. Tu vesnici, zatím necháme bejt, ty si všímat úplně nebudu. Tam už asi není nic tak nějak, co bych potřeboval, možná tak sklidit obilí, ale příští díl se vydáme tamhle tím směrem, takže já to tady dneska ukončím, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak samozřejmě dejte like, odběr, komentář, ještě se na konci uděláme takový malý experiment, takže pokud jste video dokoukali až sem, tak napište do komentářů třeba crafting, abych věděl, kolik z vás se dokoukalo a abych věděl, jak vás to vlastně ta série baví. Ode mě už to ale pro dnešek bude doopravdy všechno. Já se s vámi loučím a mějte se krásně. Ahoj!